11 písniček, 6 hostů a jedna jediná baskytara. Na desku můj táta Dědek jsem pozval tátovo kamarády, kolegy z branže, lidi, který měl rád, který respektoval a který já obdivuju. Pro mě to byl takový malej splněný sen, že jsem si po 15 letech mohl zahrát písničky, který jsem hrál s tátou, s lidma, který ho měli rádi a který do toho dali srdce a všechno, co mohli. Každý den ve studiu byl neuvěřitelnou zkušeností a neuvěřitelným zážitkem. Všechny ty legendy hrály tátovo písničky a zpívali se vším, co do toho mohli dát. A já jsem strašně vděčný a šťastný, že to dopadlo takhle krásně. Můj táta Dědek. Spocenou rukou hladí tvoje splihlý vlasy, načichlé dýmem mnoha cigaret. Od srsti zbyly rozmazaný řasy a ještě se ti trochu chvěje red.